Řídící jednotka disponuje programováním na dvou úrovních. Funkce první úrovně jsou funkce, které se vypínají, zapínají, to znamená automatické zavírání, přeblikávání majáků, zavírání po fotobuňkách a tak dále. Další funkce nalezete v manuálu. Funkce druhé úrovně konfigurují funkce první úrovně, to znamená například u automatického zavírání můžeme nastavit dobu, po jaké k tomuto zavření má dojít. A to si nyní ukážeme. Vstupem do programování je tlačítko Stop Set, které zmačkneme a čekáme, až se nám rozbliká dioda číslo L1, což nám signalizuje, že jsme vstoupili do programování. Close Open tlačítka slouží k přepínání mezi funkcemi. L1 je funkce automatického zavírání. Setem ji potvrdíme a vidíme, že zůstala svítit a že je aktivní. Pokud se na tuto funkci postavíme a stiskneme tlačítko Stop Set, za stálého držení se nám ukáže úroveň, na kterou je nastavená. L3 odpovídá zpoždění 30 vteřin. My šipkama vlevo se přepneme na diodu L1, což odpovídá 5 vteřinám. Teprve potom uvolníme tlačítko Stop Set. Vrátíme se na úroveň první, kde po nečinnosti dojde k vystoupení z programovacího režimu do provozního. Dioda L1 zůstane svítit, což signalizuje, že funkce automatického zavírání je aktivní. Nyní si to můžeme odzkoušet, v případě pokud dáme zavřít motory. Plném zavření, když dojde k zhasnutí stavových LED diod M1 a M2, které nám signalizují, že nám demotor jde proud, se spustí časovač. Tak, nyní máme pohony zavřeny. My si je musíme otevřít. Takže ještě jednou. Teprve nyní může dojít k automatickému zavírání. A vidíme, že k automatickému zavírání skutečně po 5 vteřinách došlo. Pokud jednotka vykazuje stavy, které neodpovídají správné funkcionalitě, nebo pokud jsme něco špatně nastavili a potřebujeme jednotku zrestartovat do továrního nastavení, dá se to současně stiskem tlačítka Open a Close, kdy držíme současně, až nám všechny diody zhasnou. Následně se všechny rozsvítí a víme, že proběhl reset. Nyní máme jednotku v továrním nastavení a můžeme začít s nastavováním.